Lidi mě znají pod pseudonymem Flash Faker, hlavně díky režírování a natáčení hudebních videoklipů a reklamní tvorby. V mém portfoliu je spoustu hudebních interpretů. Izomandias, Nintendo, Marpo. Letos jsem hlavně spolupracoval se Samem, s Red Zedem. Jeden z největších projektů bylo Skate of Mind právě s Maximem Habancem. A to je vlastně i můj lifetime zatím jako nejoblíbenější projekt. Ta urban culture je mi prostě jakoby nejbližší. Dělat věci, se kterými já jsem jako spojený. A jedna z hlavních věcí, kterou dělám, je střih. A tam jsou důležitý hlavně určitý prvky, jako je výkonný procesor, kde ProArt má 64 GB operační paměti a co je nejlepší, 4 tera SSD. Za mě úplná bomba. Díky OLED display, který je vlastně nakalibrovaný na REC 709 a na sRGB, tak nejsem konečně limitovaný tím, že nevím, jak by ty barvy měly vypadat, ale vím, že to, jak to vypadá na tom displeji, tak to má správně vypadat a to je pro mě nejdůležitější. Momentálně pracuji na videoklipu pro Red Zeda, což je jeden z mých velmi oblíbených interpretů poslední dobou. A ten klip je speciální v tom, že já jsem poprvé vlastně se dostal do styku s robotickou rukou a bylo vlastně pro mě strašně nový a trošku i složitý naplánovat veškerou tu technickou stránku toho, jak se to rameno má hýbat a tak dále. Asus ProArt StudioBook mi vlastně umožňuje vidět reálně na place to, co jsem natočil. Takže jsme si natáčeli spoustu záběrů jako předtím, aby jsme věděli, celý jsme si to rozkouskovali. A vlastně já jsem díky tomu, že jsem mohl mít ten počítač jako na place, tak jsem si i ty věci mohl jako pospojovat dohromady a vidět to ještě dřív, než jsem vůbec s tím robotickým ramenem začal jako pracovat. No a samozřejmě pak přijde po produkci a po všech těchto věcech ta postprodukční část a ten hardware je strašně důležitý mít a je to strašně důležitý hlavně z toho důvodu, když ten člověk se přijde na to podívat, chce vidět, jak se to stříhá, chceš vlastně všechny ty úkony, které děláš, chceš dělat prostě v ten daný moment, nechceš na nic čekat. Já jsem se výkonný kompy vždycky představoval jako strašně velkou věc, co vypadá jak Transformer. Ale právě díky ProArtu jsem zjistil, že můžeš mít výkonnou věc, kterou si kamkoliv s sebou můžeš vzít, která vypadá hezky a nejseš prostě ničím limitovaný. Za mě tři věci, které bych chtěl určitě vypíchnout, je displej, výkon a kompaktnost.